filmy, hudba, fotografování, malířství, to všechno má jedno společné. Bere se jako forma umění. Kde jsou ale hry? Přestože tu s námi přežívají už přes 30 let, stále je lidé berou jako něco špatného, co kazí mladé generace. Málo kdo si však uvědomuje, že spousta her má i edukativní a hlavně uměleckou stránku. Samozřejmě teď nemluvím o bezduchých střílečkách typu Call of Duty, ale například o Metal Gear Solid, který hráče nenásilnou formou svým způsobem učí filozofickému smýšlení, nebo v současné době populární série Assassin's Creed, jež hráčům servíruje historické události jako na Královské hostině. A právě o Assassin's Creed sérii teď budu povídat. Je jasné, že žádný řád asasínů ve skutečnosti nikdy neexistoval, takže tenhle prvek je tu pouze pro účely hraní, ale kulisy, ve kterých se hra odehrává, jsou někdy až neuvěřitelně přesné. První díl se odehrává koncem 12. století, kdy do Jeruzaléma dorazila třetí křížová výprava. Hráči tak prakticky prožijí v kůži asasína Altaira období obléhání svaté země, po které se mohou mimo jiné i volně procházet. Nechybí ani památky jako například Skalní dom nebo slavné jeruzalémské hradby. Nicméně prvním dílem vše teprve začíná. To nejlepší je až ve druhém pokračování a jeho rozšířeních. V Assassin's Creed 2 se hráč ujímá role mladého rodilého Florenčana, Ezia Auditore, někdy ve druhé polovině 15. století. Právě v této době světu vládne podle některých nejkrásnější období lidské historie, renesance. No a jelikož Florencie je v této době centrem renesance a kulturní vzdělanosti, tak právě tady si budete krásy města nepochybně užívat nejvíce. Najdete tu téměř všechny slavné pamětihodnosti tohoto nádherného místa. Jmenovitě například dominantu města, dom Santa Maria del Fiore, starý palác, nebo proslulý starý most přes řeku Arno. To je ale pouhý zlomek toho, co všechno hra ukazuje. Kromě známých míst se tu setkáte i se slavnými postavami, jako například s papežem Alexandrem VI, Nikolem Machiavellim, nebo také s velkým Leonardem da Vinci. K tomu všemu se nově ve hře objevují i popisky, které si může hráč přečíst a nechat se tak pohltit tamnější atmosférou o to víc. Příběh Ezia Auditore pokračuje dál v sequelu s podtitulem Brotherhood. Ten se však přesouvá do Říma na přelomu 15. a 16. století. Už to mluví samo za sebe, jak bohatá je historická paleta této hry. Najdete tu Koloseum, Panteon, nebo také Andělský hrad. A to všechno můžete prozkoumat i zevnitř, a co víc, dokonce i koupit a zrenovovat. Dalším a zároveň dosud posledním dílem je pokračování s podtitulem Revelations. Ezio pátrá po stopách svého předka Altaira a jeho kroky jej zavedly až do Konstantinopole. To je další velké historické město. Opět zmíním pár památek jako například rezidenci osmanských sultánů, palác Topkapi nebo nepřehlédnutelný chrám Hagia Sophia. To všechno a ještě mnohem víc jen v jedné herní sérii. Takovýchto umělecky dospělých her je ale o mnoho více. A teď nemluvím jen o stvárnění architektonických památek v polygonální grafice, ale i o filozofickém odkazu či rozvoji kreativního myšlení. Celou dobu mluvím o obsahové části hry, ale i samotný vývoj by se měl brát jako umění. Třeba takový grafik. Podobně jako sochař musí vymodelovat prakticky z ničeho něco. Soustředit se na detaily a přesnost k originálu. Vždyť právě to je umění, no ne? Když se mohou brát za umění takové filmy, proč ne hry? Vždyť filmy a hry nejsou od sebe zas tak daleko. Pokud se tedy člověk zamyslí a přehlédne ty bláznivé střílečky bez sebe menšího odkazu, tak prostě musí uznat, že hry jsou také umění. Kdo nevěří, ať nějakou zkusí. To je asi tak vše, co mohu říct na téma výtvarné umění a hry. Věřím, že alespoň někoho má poněkud zvláštně pojatá esej zaujala a děkuji za pozornost.